Dneska mám tu čest vám představit paní doktorku Marii Šamorovou. A paní doktorku Magdalenu Maňákovou. Něco ve skutečnosti k představení obou dám. Paní doktorka Šamorová učila na různých typech škol, je to také češtinářka mimochodem, vystudovala češtinu, pedagogiku a psychologii a učila dlouhou dobu na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně, kde byla u zrodu studií kulturní antropologie a gender studies. Věnuje se dětskému folkloru, nejen jako autorka pořadů, ale i jako choreografka. Takhle se realizuje pro Strážnický festival. Paní magistra Maňáková vystudovala bohemistiku, muzeologii a etnologii, pracuje v Národním ústavu lidové kultury ve Strážnici, kde se věnuje mimo jiné dokumentaci lidových tanců a sama mimo jiné také jeden dětský folklorní soubor vede velké nebeličkou. Vytváří také programy pro Muzeum vesnice jihovýchodní Moravy a samozřejmě také pro folklorní festival ve Strážnici. Tak, co říct oběma dámám jako tandemu? Obě dvě jsou řešitelkami projektu Tady jsme doma, který se zabývá možností, jak dostat folklorní písně zpět do škol, tak aby děti zpívali rádi přesně česky, že? A aby dokázali si díky těmto písním znova vybudovat vztah k místu, ve kterém žijí. A obzvláštní poděkování patří za to, že oni se snaží budovat právě tento vztah i v regionech, kde je folklor v podstatě téměř mrtvý, neznámý, protože spolupracují se školami, které se nacházejí tzv. Sudetech, aby pocit, že to odsuneme. Dámy se tedy budou zabývat ve své přednášce využitím regionálního folkloru, budování generační sounáležitosti a také k tomu, aby zase ti naši nejmenší našli vztah k místu, ve kterém žijí a vážili si to, že ta vazba existuje, to je potom provází celý život. Dámy, máte slovo. Vážení přátelé, vážení přítomní, děkujeme za vaši účast, doufáme, že vás nesklameme. V našem příspěvku bychom vám chtěli přiblížit náš projekt, který už existuje víc než 12 let. Původně byl zaměřený jen na základní školu a nižší stupeň, postupně se rozšířil i do mateřských škol. Chtěli bychom vám ukázat, že právě na příkladu projektu, že regionální kultura má své místo i v současné škole, že může být nejenom cílem, ale že může být i prostředkem, případně konkretizací některých z témat, které jsou zahrnuty do rámcových vzdělávacích programů. No a konečně bychom chtěli také ukázat, že tradiční lidová kultura vede děti k hlubšímu vztahu k místu, kde žijí, a jsme přesvědčeni, že vede také k osobní identitě, neboť se podílí právě tou kulturou, kulturní místa. Tak tolik k našemu sdělení, které teď následuje. Vlastně název projektu je Tady jsme doma, tam zdůrazňujeme ten vztah domovu. A druhá část se nazývá regionální folklor do škol. Jestliže řekneme pojem tradiční lidová kultura, tak nám tam zaznívá především slovo tradiční a pak kultura, ale lidová je mezi tím. A já bych se teď chtěla nejdříve věnovat tomu pojmu tradiční nebo tradice. Považujeme ho za důležitý, protože zároveň, když si uvědomíme všechny kvality tradice, tak si zároveň uvědomíme, jaký vztah má k výchově, ke vzdělávání a proč má místo právě ve škole.
Já bych tuto kapitolu začala také citací z rámcových vzdělávacích programů, kde se mimo jiné dočteme, že, cituji, žák respektuje, chrání, ocení naše tradice a kulturní i historické dědictví. Konec citátu. A tak si můžeme položit otázku, proč je tak důležité dětem přiblížit tradice místa, společnosti, kraje, kde žijí. Podle Thomase Eliota je tradice pozitivní dědictví, jehož součástí se stáváme, jestliže dokážeme přiblížit minulost. To už samo o sobě hodně sděluje. Ale co to tedy tradice je? No, rozumíme tím především předávání hodnot, společensky uznávaných hodnot, z generace na generaci. Můžeme také říci, že tradice to je to, co přešlo nebo bylo přeneseno z minulosti do současnosti, co obsahuje důležité hodnoty a projevuje se zvyklostmi, obyčejí a pravidly. Zajímavé je, že tato nepsaná pravidla existují vedle kodifikovaných norem a přitom ta nepsaná jsou trvalejší. Důvod je jednoznačný, protože na těch nepsaných se podílí i cit. Tradice, a to bych chtěla také zdůraznit, obsahuje zcela zásadní hodnoty. Jsou to takové hodnoty, které se podílejí na bytí společnosti. Kdyby ty tradice, tyto hodnoty zahynuly, přestane existovat i daná společnost. Proto jsou tak důležité. Mohli bychom uvést hodně příkladů, ale to bych odbočila k jinému tématu. Olomoucký psycholog Jiří V. Musil zdůraznil, že tradice se podílí na hodnotovém zaměření jedince. Tedy to, co mu předáme, to může ovlivnit jeho postoj k životu. Myslím si, že to je hodně aktuální otázka, protože stále opakovaně i v novinách, i v televizi, i v odbornějším textu nacházíme položenou otázku, proč se ztrácejí některé mravní hodnoty, proč upadají vztahy mezi lidmi. Tak myslím si, že tato otázka nebo poukázání na tradici zdůrazňuje tu nutnost a tu aktuálnost. No a konečně bych závěrem k této tradici bych dodala, že samozřejmě se to týká i tradiční lidové kulturní, která je rovněž kulturní dědictví a je zahrnutá pod pojem folklor. Dovolili jsme si připravit ukázku z našeho projektu, která tu tradici ukazuje, jak se v praxi projevuje. Magdalenko, máš slovo. Já posunu trošku do té praktické roviny, a to s tím, že my těm našim školám, které v tom projektu působí, a já se pak dostanu k celkovému projektu jako takovému, tak my jim vyhlašujeme na každý školní rok téma. Je to vždycky nějaké velké, široké téma a oni si v tom hledají, kam ta škola, třída přesně chce směřovat. Před pár lety proběhlo téma Přišel k nám host. A už možná každému z vás v mysli vyvstane, co všechno by mohl říct. Od hosta po přijetí nějaké do domu, co to vůbec bylo, o nějakém vítání někoho. A tady ta obrovská šíře těm pedagogům a dětem poskytla, tak jak říkala paní doktorka, to povědomí o těch základních informacích, třeba co je to, kdo je to host. Je to někdo, kdo přichází do domu. Ale že je potřeba ho také vlastně přivítat. Host byl vždycky požehnáním do domu. A bylo opravdu nepsaným pravidlem ho určitým způsobem přivítat.
Říkalo se přece, že na nový rok ten, kdo přichází první do domu, podle něho se bude věštit, jaký celý rok bude. Přicházela-li to žena, tak všechny zvířátka, které se v následujícím roce měly narodit, měly být ženského rodu. Přicházel-li muž, tak zase, takže hospodyně už vyhlížela, kdo přijde jako první. Vítala toho hosta. Host už zase v sobě tím nepsaným pravidlem a tu po generaci předávané věděl, jak se na té návštěvě nebo v tom domě má chovat. Že musí přijmout třeba nabízený chleba, že musí zakrojit chleba po celé šíři, aby neurazil, že ten chleba je vždy připravený na stole, i když by třeba domácí nebyli doma, tak on si může ten chleba nabídnout. Naopak, ten chleba je tam ten boží dar, takže on musel vědět, ano, zakroj si, ale neplýtvej. Stejně tak byly děti vychovány v tom, ten chleba je tady, ale to není pro tebe, aby ty jsi vzal, aby jsi ukrojil, aby jsi vzal, kdykoliv máš hlad. Když byly děti malé, ještě to nechápali, hospodyně dávala chleba nahoru na ten trám, aby na ně děti nedosáhly, ale ty děti viděly v něm tu hodnotu. Teď, když se tady tato naše škola, třída začala bavit o tom, kdo je to host, tak začala si víc všímat tady těchto detailů. Paní učitelka jim vykládala, co to bylo. Vy také přece k vám přijde host. Někoho vidíte radši, někoho vidíte méně rádi, ale přivítáte ho. On ví, jak se má chovat, ale vy víte, jak se máte chovat k němu. Že se nemá zdržet déle než 3 dny, jako je známé přísloví o té rybě a podobné. Že jsou určité normy chování, které jsou tam vyvážené pro obě strany. Paní učitelka se bavila o tom hostu jako takovém a potom na to volně navázal projekt o tom chlebu. Ona jej tehdy pojala tak, že se začala bavit od zrnka ke chlebu, protože hosta vítáme chlebem a ty dnešní děti řeknou, proč chlebem, že? To je to nejběžnější, co si koupíte a možná už to teď taky vnímáte, tak jak to mám třeba já doma, že děcka radši si vezmou nějaký rohlík nebo něco než ten chleba. Ten chleba je takový a každý doma třeba upeče nebo něco takového. A teprve ta paní učitelka začala vykládat, jaká je zatím ta obrovská práce. Opravdu od zrnka, jak se vyvíjí všechno, až po to, že je upečený ten chleba, jestli si všimnete, tady to je fotografie, když jsme v roce 2016 na televizi Noé měli ukázku právě z tohoto projektu a děcka tam ukazovali úplně malinkou vytrženou část té své, z toho svého projektového cyklu a tam mají právě seskládané všechna ty slova, jak dávají ten celek od toho zrnka až k tomu chlebu celý ten proces. Takže oni se naučili, že opravdu to není jenom to, že dojdete, hodíte sáček, nasypete do pekárny a úplně za 2 hodiny vám vypadne chleba nebo zaběhnete do pekárny do večerky, teď už kdykoliv i do konce. Že opravdu to byla tvrdá práce od přípravy pole přes zasetí až po to zpracování, tak jak se říkalo, že hospodyně musí 7x přežehnat chleba, než je hotový. Od toho, kdy mísila, přidávala. Každý ten proces byl požehnáním a musel se dělat určitým způsobem. Takže přesně od toho hosta až po ten chleba se děcka dověděli, co všechno to obsahuje, ale pod tím byly všechny ty věci, o kterých jsme tady teď mluvili v té teoretické rovině. To předání těch etických hodnot, o tom vztahu těch generací, o tom vztahu k tomu druhému člověku, k tomu hostu, o té práci, o tom všem, co je skryto jakoby pod tím prvotním chlebem nebo hostem, všechno to, co ty hodnoty a pravidla, které pod tím jsou. A jak nám potom zpětně říkala paní učitelka, děcka si toho chleba začaly úplně jinak vážit. Oni sami si ten chleba udělali, tím vším si prošli v tom projektu. A když tam pak paní doktorka přijela tehdy na návštěvu, protože ji pozvali na ten závěrečný projektový den, tak oni opravdu ji vítali tím chlebem a byli na to hrdé. Protože to byl ten jejich chleba, který oni udělali a oni do toho vložili tu svou práci, tu svou energii a tam se vzúročilo všechno to, o čem se tady bavíme, nad nějakou nadstavbou. A dokonce jsme se dověděli, že děti od té doby přestali v družině plýtvat chlebem. Že si už začali brát jenom skutečně kousek, nejako dřív, co zbylo, tak se prostě vyhodilo. Tak to je praktická ukázka toho, jak může tradiční lidová kultura otevřít celé široké téma. Jak vznikl náš projekt? Na přelomu století jsem se podílela na 2 výzkumech, které se zabývaly vztahem lidové kultury na vytváření vztahu k domovu.
A pak na to navázal pětiletý výzkum, kde jsme sledovali tytéž děti po dobu 5 let na území celé republiky a šlo nám o to, jak kultura utváří hodnoty osobnosti dítěte. Všechny tyto výzkumy jednoznačně ukázaly dvě zásadní věci, kromě jiného. Že tradiční lidová kultura už nemá prostor ve škole, že škola už není místem, kdyby si děti tyto hodnoty osvojovaly. No ale především, a to byl pro nás docela šok, během těch krátkých 10 let jsme zaznamenali velmi prudký pokles znalostí lidové písně. Děti buď to vůbec nedovedly příklad písně uvést, nebo jako lidovou píseň uváděli národní hymnu, případně píseň Fotbal to je hra. A teď jedna zajímavost, v téže době dělala výzkum Judita Kučerová na Pedagogické fakultě Masarykovy univerzity u budoucích učitelů. A je zajímavé, že obě skupiny, tedy děti i ti budoucí učitelé, odpovídali totéž. Představte si, že i ti budoucí učitelé také uváděli tu národní hymnu i tu píseň Fotbal to je hra jako příklad lidové písně. No, z toho jsme byli samozřejmě šokovaní. Musím říct, že to s mnou otřáslo, protože jsem se na všech těch výzkumech podílela a tehdy jsem řekla, je potřeba postavit prostě nějakou hráz. Pokusit se udělat něco, protože si dobře pamatuju na dobu, kdy jsme se sešli třeba z celé republiky při nějaké akci sportovní a písnička nás spojila. Dovedli jsme zaspívat písničku, kterou jsme se učili ve škole a to nás opravdu spojilo a teď děti najednou ne. No a tak vznikl projekt na půdě Národního ústavu lidové kultury ve Strážnici, projekt jehož jméno jsme vám už uvedli. A poprosím zase Magdalenku, aby vám o projektu něco pověděla. Ten projekt Tady jsme doma, regionální folklor do školy, vzniklo, jak už bylo řečeno, na půdě Národního ústavu lidové kultury ve Strážnici v roce 2008. On se zabývá ale tradiční lidovou kulturou do škol jako celkem. Nechci tady opakovat, to se už tady za celý týden několikrát a v mnoha podobách zaznělo, protože samotný název od folkloru k folkloru tomu hodně napovídá. Ten folklor, jak tady už bylo řečeno určitě, je vlastně tou nehmotnou kulturou, ale my se snažíme vracet i ty hmotné věci. Tak jak vy znáte ze své praxe, každý člověk, každý učitel je šikovný na něco jiného. Někdo řekne, neumím úplně dobře zpívat, nebo na ten klavír úplně tak nezahrají asi, jak bych měl, jak já budu předávat lidovou písničku, když úplně v tom sám nejsem kovaný, ale naopak je velmi zručný. Tak on vlastně si ta témata přizpůsobí víc tady té své podstatě a začne se třeba zabývat víc hmotnou kulturou. Protože obě dvě, jak ta hmotná, tak ta nehmotná, jsou součástí té lidové kultury jako celku. On si sám vybere, mám větší vztah k dramatickému umění, budu se zabývat třeba víc výročními obyčeji. Tady v našem městě, třeba konkrétně v Mělníku, byla obrovská, dlouhá košíkářská tradice, která skoro vymizela. Paní učitelka ve spolupráci s muzeem a posledním košíkářem, který tam byl, se začala věnovat spíš tady tomu řemeslu a prvňáčci pletli koš a přesto se dostávali k těm dalším druhům té lidové kultury. Ať to byla ta písnička, ať to byl ten obyčej, který třeba ten košík konkrétně provázel, ať to bylo konkrétní řemeslo, kam se využívaly třeba ty košíkářské výrobky, jako třeba, nevím, lov ryb, když si dělali děcka, pletli si takovou vrš, do kterého se dřív chytali ryby. My dáváme na každý rok téma, které provází celý ten školní rok. Byly to bylinky v naší zahrádce, na tom našem dvoře. A na tom našem dvoře může cokoliv. Ať je to od zvířátek, je to přes ty lidské vztahy, může to být stavitelství, může to být nějaký
třeba svadební hostina, která se odehrávala na tom dvoře, protože dřív se sedělo, dělalo se všechno na dvoře. Takže všechno je prostě ohraničené nějakým tématem. My s našimi školami spolupracujeme v tom a musím říct, že máme přes 30 škol po celé České republice, a to od toho, že v některé škole je to jedna jediná třída, když se paní učitelka přihlásila na základě nějaké své aktivity, iniciativy, až třeba po školu v Prachaticích, kde je to velká škola, kdy v každém ročníku jsou 3 třídy a opravdu celý první stupeň už jede tady v tomto projektu a posunují to dál a dál. Takže říkám... Dokonce v těch Prachaticích to od nich převzala další základní škola. Takže 30 škol, ale je to opravdu takový proměnlivý počet. A teď, jak jsme se bavili tady o lockdownu, o všem tady tomto, někdo přestal, někdo dělal online, takže nemůžeme přesně říct, že máme teď, nevím, 1650 dětí, to určitě ne, uvidíme, jak to bude v novém školním roce, ale kolem 30 základních a mateřských škol už i. My jim jsme pedagogickou a etnografickou radou nápomocně ke zpracování té dílčí části, kterou si v tom tématu vyberou. Směřujeme na nejbližší instituce, ať to jsou muzea, nebo je to akademie věd, i na folklorní soubory, na pamětníky, které třeba tam v té lokalitě známe. Zpracováváme zpravodaj 4x do roka, kterým vlastně dáváme na vědomí to, co dělali ty ostatní školy v tom daném tématu, ale také oni se tam rádi, ty děti na tom vidí, oni tam vidí své fotky a toto jsme dělali my. Paní učitelky jim to dá na nástěnku, oni jsou na to hrdí, že vlastně v celé republice teď viděli, že oni dělali zrovna tuto část. Ale je tam vždycky i teoretická část, která se do toho nějak úzce hodí. Třeba opravdu odborná část o zelení v lidových obyčejích, o vodě, o nějakém rozboru nějakého díla, sbírky písňové, etnografické. Jsou tam prostě i tady tyto věci a pak to posuneme i do také filozofické roviny, kdy tam jsou nějaké myšlenky, citáty, nápady, jak se může ten pedagog vlastně v tom posunovat jakoby dál. My jednu školu, která pracuje v tom projektu, se snažíme motivovat v jednom roce víc jak ty ostatní, aby mohla vystoupit na Mezinárodním folklorním festivalu ve Strážnici. Je to škola, která opravdu intenzivně třeba v tom dělá v každém projektu, v každém předmětu se věnuje nějak tomu tématu. A potom tady tyto děti i nacvičí nějaké své tance, nemusí být v kroji, oni nemusí být nějak, posunu to až sem, tady je vidíte, jsou to děcka, které jsou třeba jenom v civilu, ale oni vystupují se 4 dětskými slováckými soubory na pódiu. A najednou se to dostává do jiné roviny v tom, že oni vidí, že to, co paní učitelka vykládá, že jsou důležité nějaké tradice, že se zpívá a tady tyto všechny věci, oni vidí, že jsou lidi, kteří tím opravdu žijí a prožívají to ještě jinak, než jenom oni v té školní výuce. Že oni se potkají se 150 dětmi, které to milují, které s nimi vystupují na tom pódiu. A ten obrovský kontrast toho malého prvňáčka, který přijede třeba až někde z krásné Lípy, přijede do Strážnice a teď tam vidí z Břeclavy ty švarné šohaje, třeba deváťáky, a my jim řekneme, ale teď jste tady spolu, toto je váš program a to není nacvičíte, běžte pryč. Oni se prolínají, my učíme vás toto, vy učíte nás toto. A oni najednou ten deváťák chytne toho prvňáčka, který je tam v těch riflových kraťasech a zatancují spolu a on prostě vidí, že tím se dá žít ještě úplně jinak. Takže to, co oni tam prožívají v té škole, je perfektní, bohaté, ale tady ten festival to posunuje ještě dál. A jak máme zkušenosti a vrací se nám zpátky reakce od učitelů, ty děcka si to nesou s sebou jako obrovský zážitek. Oni stráví 4 dny ve Strážnici jako výlet. Tak samozřejmě jedou na lodi, vidí všechno, ale jdou v průvodu s tím tisícem dalších účinkujících, lidi jim tleskají, lidi jsou nadšení a dostává to prostě úplně jako jinou tu rovinu. Takže ten projekt ústí až do tady toho festivalového pořadu. Ale jak už jsem řekla, každá ta škola si to dělá trošičku jinak a po svém. Není to tak, že škola, kterou třeba přijímáme, tak na ní zrovna začneme, musíte to tady v tomto předmětu. Když si škola řekne, udělám 2 projektové dny za rok,
A my se snažíme je směřovat k tomu, aby to nebyly tak, jak vy znáte Velikonoce a Vánoce, že se namalují vajíčka a něco a řeknou se, tak to, to jsou, tak, to, tak to vypadají Vánoce a každý řekne, my děláme lidovou kulturu. Ale aby se tomu věnovali do hloubky, aby víc si vybrali, měli jsme nádherné zpracování ve škole v Ostopovicích za Brnem, třeba svátek svatého Martina. Opravdu od toho každý má povědomí o nějakém bílém koni, ale co všechno a co všechno s tím spojuje? Jak už se kouří z komína a proč? Protože začíná zima, začíná se topit. Co se dělá v adventní dobu? Začíná se drat peří. A děcka dostali brk a začali psat brkem, drali peří, opravdu trhali do peřiny, aby si teda na tu zimu nachystali, zpívali celou tu pověst o svatém Martinovi. Takže snažíme se je směřovat k tématům dalším, než teda jsou klasické Vánoce a Velikonoce, nebo aspoň, aby je pojali tak, že se tam projeví to jejich regionální. My jsme vydali dva takové manuály pro učitele, které právě ukazují to, jak se dá pracovat s tím regionálním materiálem. A je to udělané tak, že opravdu ten pedagog to může vzít a může podle toho začít učit a může k tomu doplnit třeba jeho konkrétní materiály z jeho lokality nebo učí to, co tady je, aspoň tak. Protože všem nám je jasné, že je zatím obrovské množství práce toho pedagoga jakoby navíc. My nejsme schopni každému nachystat jeho regionální písničky, básničky, pověsti. To je na tom učiteli to, co do toho vkládá to své a to, co do toho vkládá to navíc. Že on musí být tím, kdo sáhne po tom jejich zpěvníku, kdo vezme ty děcka a jdou se zeptat třeba za tou babičkou tam vedle v ulici a ona jim zaspívá. Krásné jsou takové ty propojení, kdy děti se naučí třeba nějakou pásničku, říkadlo o řemesle, o kováři a oni si to zkusí, jak je to prostě zatancovat na tom. A potom jdou za tím řemeslníkem a ať již to by to bylo domluvené nebo něco, tak on u té své práce to začne zpívat, to začne říkat. Děcka, slyšíte ten rytmus té práce? K tomu můj dědáček zpívávali toto. A ty děcka jsou v šoku, že aha, to není něco, co vzala paní učitelka z knížky a řekla, tady je písnička, naučme se prší, prší, nebo holka modrooká. Ale ona nás naučila to, co tady je, to, co tady bylo a to, co opravdu ten pán umí a je to jeho vlastní, protože to je opravdu rytmus té práce, rytmus toho řemesla a jim se to teprve jakoby spojuje. Takže tak jsem úplně ve stručnosti nastínila ten projekt, ke kterému se určitě ještě dostaneme i v té teoretické i praktické rovině. Díky. Já bych teď chtěla pokračovat dalším pojmem, a to je pojmem kultura. Význam kultury pro východ. Jsem přesvědčena, že kultura má pro výchovu zcela zásadní a pozitivní význam. Všichni se do určitého kulturního prostředí rodíme a také výchova je kulturou, podoba výchovy, je kulturou zcela jednoznačně ovlivněná. Dovolím si teď malou odbočku. Naše televizní programy jsou teď zahlceny velmi často filmy americkými. A když z nějakého důvodu musíte jeden, dva, tři, čtyři tyto filmy sledovat, tak si najednou uvědomíte, že ta kultura, jak třeba spolu jednají, jak jednají rodiče s dětmi, jak stolují, jak mají uspořádaný byt, že je to něco úplně jiného než my, ačkoliv tomu rozumíme, že teď obědvají a teď se potkali rodiče s dětmi. Přece je to něco jiného. A musím říct za sebe, že když už vidím ten čtvrtý film z nějakého důvodu, musím, tak mě vadí. Najednou mě vadí ta kultura, najednou si uvědomuji, že já žiju žena jiná, že já jinak stoluji, jinak jednám se svými nejbližšími, že je to o něčem jiném. Já se tedy vracím k tomu pojmu kultura. Jak už jsem řekla, prostupuje celý náš život a upozornil anglický filozof a pedagog Alfred Whitehead, že kultura přináší nejenom informace,
ale že také přináší pocity a že tedy vlastně působí na člověka, na jeho rozum i na jeho cit. No a to bychom přece chtěli ve výchově. Já osobně jsem přesvědčená, že a myslím si, že dávno a dávno ve shodě s Komenským tedy říkal, nejde nám o to vychovat řemeslníka, ale především dobrého člověka. Tak mně se zdá, že ta etická stránka ve výchově je snad ještě důležitější než praktická. A my jsme teď spíše těmi pragmatiky, než těmi etiky. Aspoň to tak se mi to jeví. Takže i z tohoto hlediska považuji kulturu ve výchově za velmi důležitou. No a tak si můžeme položit otázku, jestli tutéž hodnotu má tradiční lidová kultura. A já odpovím, že nepochybně, když pro nic jiného, tak proto, že je vlastně kořenem naší národní kultury. A jak jít s dětmi ke kultuře národní, než od toho, co je nejbližší, co je jim nejvíc pochopitelné, nejvíc známé. A zase je to samozřejmě duchu Komenského. Jaké jsou tedy všechny ty hodnoty tradiční lidové kultury, které, řekla bych, otevírají přímo dveře výchově? Dovolím si zde uvést alespoň některé z nich. Na prvním místě bych jmenovala množství žánrů. Folklor v úzkém slova smyslu, čili duchovní kultura lidová, obsahuje nejenom slovesnost, ale obsahuje část hudební, část dramatickou. Pro učitele to nepochybně výhoda. Nemusí jít jenom jedním směrem, tady byla řeč o písničce, ale pak jste slyšeli, že nejde jenom o písničku, v té tradiční kultuře. Ale je to výhoda i pro dítě. Každé dítě si najde to, co je mu blížší. Někdo je dobrý zpěvák, někdo je dobrý mluvčí a někdo je vyloženě herecký talent. Vy, co jste učitelé, tak to dobře znáte, že mezi dětmi tyto rozdíly najdeme. Vracím se tedy k tomuto projevu. Někteří literární historikové, například Oldřich Silovátka, zdůraznil, že tedy je ta lidová kultura východiskem pro národní kulturu, ale rovněž uvedl, že po jistou dobu byla ve všech žánrech také příkladem. A on a ještě někteří jiní se shodují na tom, že máme-li podat ucelený obraz historie naší literatury, pak nelze vynechat onu část, kdy slovesnost a písemnictví se vzájemně ovlivňovaly, prolínaly, případně lidová slovesnost dokonce určitou dobu literaturu zastupovala. Chtěla bych uvést i to, že nejenom zvenčí, tedy teoretikové si to uvědomují, ten úzký vztah, ale že si toho byli samozřejmě vědomi i autoři. Tak Janáček i Martinů se zcela jednoznačně vztahovali v lidové kultuře. Janáček doslova uváděl, že ho rozvíjí a oba tito autoři nás, naši kulturu, spojili se světem. Podobně by to platilo i v současnosti, musím říct, že se vztahují. Teď jsem nedávno slyšela takové velké vyznání některých členů Čechomoru, jaké hodnoty nacházejí v lidové hudbě. A velmi podobně se v tomtéž pořadu vyjádřil v houslovní virtuos Václav Hudeček. I on zdůraznil, jakou hodnotu má lidová hudba pro něj a co v ní hledá. Totéž platí o výtvarném umění, nejenom když si připomeneme ty autory, kteří byli přímo s lidovým uměním spojeni, ať už to byl Aleš nebo další autoři. Ale je zajímavé, že třeba Meda Mládková, která je důvěrná znalkyně díla Kubkova, upozornila, že i ve výraze Kubkovy tvorby jsou vlastně počátky v lidové výtvarné stránce. Dalším rysem je
určitá část folkloru, které říkáme dětský folklor, dalším rysem, který prospívá a možnostem využití ve vyučování. Dětský folklor je ta část folkloru, kterou buď to tvoří dospělí pro děti, nebo děti vytvářejí sami. A tato část folkloru vlastně provázela dítě od nejútlejšího věku, protože jsou to říkadla nebo písničky, kterými maminka konejšila dítě. Ale pak to jsou útvary, které si děti vytvářely sami mezi sebou a byly tedy autory i interprety současně. No a samozřejmě, že každý si děti tvořil podle toho, v jakém věku byl, co prožíval. Takže můžeme doslova říct, že dětský folklor s dítětem roste. No a to je přece výhoda pro učitele. Najde tu ten vhodný útvar, tu vhodnou píseň nebo říkadlo nebo hru, která odpovídá konkrétnímu věku. Snad se i o té praktické stránce dneska něco ještě dovíte. Dalším velmi důležitým rysem je vazba společenství a individualita. My teď často mluvíme o naší společnosti jako o individuální společnosti. A teď v souvislosti s online výukou se začali učitelé, ale i psychologové zabývat problémem závislosti dětí na počítačích. A vlastně vztah jenom prostřednictvím počítače. No, ale je velký rozdíl, jestli se s někým přátelím jenom prostřednictvím počítače, anebo se sejdeme a podíváme se do očí a podáme si ruku. To je opravdu velikánský rozdíl. A lidová kultura je postavená na tom společenském. Píseň, hra, tanec, vždycky vyžadoval společenství, ale spolívá. A to nejenom v tom projevení, v tom aktu, ale také vyžadoval a vyžaduje vždycky diváka. Já se malinko odbočím, jsem členem dramaturgické rady festivalu Strážnického, a protože už druhý rok Strážnický festival musel proběhnout online, tak jsme si opravdu trápili velice hlavu u některých pořadů, jak toho diváka nahradit. No a u soutěže verbířů tam to opravdu nejde. A ten verbíř skutečně reaguje na toho diváka. Že, já tady teď úplně jaksi se dostávám jinam, ale možná, že to na tom lépe se dá vysvětlit. Za prvé, jistě, že víte, že verbíří a verbování se stalo součástí evropského nehmotného dědictví. Takže je to něco unikátního. Záznamy, hudební záznamy, nejstarší ze 17. století jsou uloženy v muzeu ve Vídni. Takže to muselo dávno existovat předtím. Byl to tanec, tedy tanční chlapci, kteří byli odvedeni na volně. Ale je to současně tanec, který vyjadřuje mužskou dovednost. Mužský musí umět zaspívat a musí umět zatančit. A ještě jedna zajímavost, víte, je to rozšířené na celém Slovácku, ale každý subregion má svoje specifika. Když to člověk vidí zpočátku, může se vám zdát, že to je všechno stejné, ale není. Každý má trochu jiný projev. A opravdu ten chlapec se předváděl samozřejmě především děvčeti. Že on to dovede, má tu sílu, má tu dovednost, dovede vyskočit, dovede zaspívat. Jak dovede zaspívat? A tančí a náročné prvky a pak ještě zpívá. To není jenom tak, to není jednoduché. No, tomu teď nahrazuje divák. Divák, který aplauduje, který když vidí něco úžasného, tak okamžitě reaguje. Jak nahradit tohoto diváka? No tak na to jsme opravdu museli získat zvláštní povolení pro těch tisíc diváků, kteří byli přítomní. A to jediné bylo vlastní soutěž, nikoliv předkola, bylo provedeno živě. Protože bez toho jsme si prostě nevěděli, jak to udělat.
Tak vracím se k tomu společenskému, že tedy to společenské je ve folkloru úplně zásadní. Ale víte, je současně zajímavé, že tam jedinec nezanikne. Jako učitele máte možná tu zkušenost, že někdy dítě, které je nadané, bývá ve třídě ten, na kteréhož se ostatní posměchem útočí. Je jakoby z toho kolektivu vyřazený. Že on vždycky ví, on ještě ví něco navíc, dokonce učiteli může vadit, protože klade nevhodné otázky. Takže vlastně má v té třídě náročné postavení. Ale prosím, toto ve folkloru vůbec není. Tam ten schopný zpěvák a tanečník, toho ta společnost, to společenství těch, kteří zpívají, doslova vynese, ctí ho, uznává ho. A ještě něco, jako by každý z těch, kteří ho takto vysunuli, jako kdyby se podílel na tom jeho úspěchu. Jako kdyby byl jeho součást. Takže považuji to za velice důležité, že talent se tam může takovýmto přirozeným způsobem projevit, že není ten, který je potlačen. A ještě jednu teď velmi důležitou část bych chtěla uvést. Řekla jsem, že lidová kultura je východiskem pro národní kulturu a samozřejmě v tom regionu existují vedle sebe. Ale ta lidová kultura má pro dítě jednu úžasnou výhodu, že totiž dítě nemusí být jen posluchačem, divákem, tedy pasivním příjemcem, ale je doslova aktivní a to od toho nejúčejšího větu. Když začne to dítě poprvé dělat pasi a přidá se k mamince či k babičce k tomuto říkání a zase na tom, omlouvám se, že se znovu tady se vracím ke Komenskému, upozornil, jak se dětem tahle rytmičnost líbí, jak to mají rádi, ale dítě zpívá. A je to pro ně součást. A je pak zajímavé, my jsme pak s dětmi diskutovali o tom, a je pak zajímavé, co jim ta písnička přinese. Tak zaprvé rádi si zaspívají společně a ten společný prožitek. Tím se když si zabýval profesor Fukač, co přináší společný zpěv, jaký to má velmi zásadní význam pro společenský prožitek. A jak jinak tu píseň vnímáme, když ji zpíváme sami pro sebe, třeba ve sprše nebo při práci. A jak jinak ji prožíváme, když si ji zpíváme s někým. A jakou to vytvoří atmosféru, že to je velice důležité. A tady zase ještě jedna zajímavá, zase se tím vlastně vracím k tomu talentu. Když budou zpívat ty děti všechny společně, tak se tam uplatní i to dítě, které ještě neumí dobře zpívat, které ještě dobře neslyší, které možná někdy se odchýlí od základní intonace. Ale v tom kolektivu, jednak se ztratí a prožívá to naplno, zase mnozí víte, že někdy musíme upozornit, aby zpíval trochu tišej, že on zpívá z pravidla splná, aby to dobře znělo. Ale on se to společně s těmi ostatními naučí. Protože to slyší, tak se postupně naučí a i on se rozespívá. Takže i tady to místo je. Ten aktivní prožitek kultury je nesmírně důležitý, já nechci tady citovat, ale opět najdete na to poukaz v rámcových vzdělávacích programech, kdyby dítě mělo aktivně prožívat. A kde jinde, tedy než té lidové kultuře. A my máme teď pro vás jedno překvapení, protože my máme teď pro vás vstup, živý vstup, nejenom to, co tak promítáme. Je tady jedna paní učitelka z našeho projektu, která vám o tom projektu konkrétně popovídá a ukáže vám, jak ona to dělá. Máš slovo, Blanko.
budu ze svého vystoupení stát, protože jsem učitelka na prvním stupni a neumím učení sedět. Přišla jsem v tričku, což není příliš společenský oděv, ale já se otočím. A je to tričko, ve kterém jsem byla s dětmi dvakrát ve strážnici, takže to tričko má pro mě nesmírnou hodnotu a byla jsem ráda, že jsem se můžu vzít. Takže já teď bych měla navázat teda na to všechno, co tady bylo řečeno, a všechno to, co tady bylo řečeno, bych mohla potvrdit, že to opravdu tak je. Takže já bych nejdřív jenom řekla, co mě přináší, nebo co mým dětem přináší účast v projektu Tady jsme doma, velice stručně, a to, jak ten folklor opravdu potřebujeme. A potom bych vám ukázala, že budete souhlasit, malinkou ochutnávku, jak s písničkou pracuji s dětma ve škole. Tak co se týče projektu, velice si vážím práce tady paní doktorky Šaverové i Magdy, protože oni opravdu jsou taková naše srdíčka, jedna srdíčka a jedna velká pomoc odborná a psychologická, a prostě je nám s nimi dobře. A to, že ten projekt se dostává do škol, má pro děti obrovský význam, všechno to, co tady bylo řečeno, opravdu tak je a přináší nám a hlavně dětem spoustu příležitostí. Tak jak tady bylo řečeno, nejsou to jenom ty vědomosti, co třeba dělal košíkář, i když samozřejmě to je nesmírně důležité, ale přináší hlavně možnost těm dětem být opravdu spolu, tak jak teďka Alenka říkala, to je pro ně nesmírně cenné. A nejenom být spolu jako děti, ale nám se velice pomocí projektu, kdy teda třeba děláme dětmi nějaké výzkumy, tak my do toho zapojujeme i rodiče a prarodiče. A je to velice pěkné, protože oni si se třeba první dojem, ten tatínek jako Ježíš, zase nějaký papír ze školy mám vyplňovat, ale potom, když ten papír dostaneme vyplnění, tak je vidět, jak ten tatínek ráda vzpomíná, jakou hru třeba ve škole hráli, nebo maminka, babička, prababička. Navázali jsme takový kontakt s domovem důchodců, který nám přinesl tak obrovské zážitky pro děti, ale i pro ty důchodce, protože dva důchodci k nám přijeli do školy. Oni mohli vyjít z toho svého domova, ještě přes koronavirem samozřejmě. Oni tak rádi těm dětem povídali a ty děti tak s nadšením poslouchali, když 90-letý pan, zapomněla jsem jeho jméno, povídal, jak umlová tělocvik, že dělal veletoče na Hradci a ty naše děti u něj nevyšplhají ani 2 metry. A babička, paní Musilová, nám jmenovávala vyňatá slova ve svých 87 letech. A pro mě jako učitelku prvního stupně, musím teda dodat, tak bylo třeba obrovsky zajímavé, velikánská zkušenost, že když jsem dala dětem za úkol nějaké, jak si to můžete písemka, nějaké samostatné práce, dětka, vymyslete větu dázací o lišce. Dopadlo to katastrofálně. Tak já jsem je nenaučila, co je věta dázací. Když jsem dětkám řekla, tady máte papírky, sepište otázky pro důchodce. Všechny děti měly velké písmeno na začátku. Všechny děti měly otazník. Prostě ty děcka věděly asi, že proč to dělají. Zatímco věta o lišce tázací, to byl hloupý nápad od paníčka. Takže to jsem trošku odpočila, ale o těch příležitostech. Takže příležitost setkávání a příležitost uplatnění opravdu všech dětí. Nevím, jak to funguje, to by věděli paní doktorka s paní doktorkou, jak to může fungovat, že třetíáci si schutí, zahrají čížečku, čížečku. A když jsem s tímto nápadem přišla před tu třídu a byl tam žák, který měl sklon k sebe poškozován, jsem třeba tento hrát šel. Pak jsem tam měla, když se na ní budete pamatovat,
integrovaného klučíka, který celou první třídu chodil takhle a ve třetí třídě takhle, jako čížeček si mohl vybrat stejně jako ostatní děcka z někoho, komu předá to slovo, byl úplně rovnoprávný. A v tom ty hry jsou perfektní, že tam platí pravidla rovnosti. Tam nezáleží na tom, kdo má adidasky. A ty děcka to respektují a já to obdivuju. Já si kladu otázku, jak je to možné, že to funguje. Magda nám poslala hry Zlatá brána. Zlatá zlatou bránu. Třikrát. A protože jsme těch dětí měli asi 30 ze tří tříd, tak než oni se rozdělili do těch dvou řad, tak my jsme s paní učitelkou trpěli, protože jsme říkali, ještě už nějaký matika, my teď pořád hrajeme tu zlatou bránu. Eliško, Eliško. Holky, tak a co vás na tom tak baví na Eliško? Tak to je napíná. Jako, kdo si mě vybere, jako já si to mám zvíbrat. A jedna holčička říká, a já třeba nechci, aby si mě vybral, ta, aby si mě vybral, to nechci. Já, co ty děcka si do toho prožijí? Takže já tady o tom bych mohla povídat moc a moc a to nechci. Protože to by bylo opravdu na dlouho, ale jako takovou malinkou ochutnávku, jak se dá pracovat, když si vyjmu z toho všeho lidovou písničku, která je mě nevíš. A protože ještě tak jako každý učitel řeším dennodenní dilemata, které kompetence mám upřednostnit a jestli čtenářskou gramotnost, matematickou, digitální, teď mluví máme digitální, povinnou gramotnost, přírodovědnou, tak hledám takzvané osobnostky a lidová písnička mě pomáhá třeba při opakování češtiny. A hlavně mě pomáhá v tom, co jsem po mnoha a mnoha letech před těmi dětmi si řekla, že je úplně nejdůležitější, aby těm dětskám bylo ve škole dobře a aby se tam cítili bezpečí. A to mě opravdu ta písnička, to je takový můj asistent osobní školy. Takže si představme, dejme tomu začátek třídy, konec druhé, některé děti čtou dobře, některé ještě trošku nečtou, některé jsou pozorné, některé jsou nepozorné. Já potřebuju získat jejich pozornost a naladit je nějak příjemně do nového dne, takže po naší písničce to nebudu. Řeknu ta dětská, malá rostička na začátku. Budu vám ukazovat na jízdeští slova. Já je tady mám na jízdeští, ale protože jsem nevěděla, jak ten sál zde vypadá, jak zde velký. Takové na jízdečky mám, tak tady to mám připravené jako projekt. Dětka štěte, budu vám mít jízdečky, štěte, neotálit, štěte a zkuste si ta slova zapamatovat. Takže já poprosím Magdu, první slovo přečtěte. Pofrčíme. Ale já jsem to ale nečetla na hlasy. Jako v té třídě bych četla, abych ty děti donutila si to přečíst. Samozřejmě bych to podřídila tempu, tak aby každý děti měl šanci si to přečíst. Když viděl, že tam je nějaký odzad, tak bych to třeba i byla na zašetkat, aby jich zase nestržovala ty ostatní. Takže další máme. A ještě. A stačí. Tak, zapamatovali jste si něco z těch slov. Tak já vám to pustím ještě jednou, nebo ukážu to ještě jednou. Snažte se to slovo si zapamatovat, až vám to ukážu jednou, vaší úkol bude zapsat to, co jste si zapamatovali. Takže budou znovu číst, musí být pozorní a vědí, že mají potom něco zapsat. Takže prosím, čtěte ještě jednou. Může konec, to může to. Tak.
Taková písnička se dá využít třeba pro
pro metodu pěti lístek. Zase já tím řeším ty oslí můžství, jo. Třeba líbí se mi nějaká písnička, já se jí chci vždycky naučit, ale zase prostě ještě ty slovní druhý pořád bych ráda u toho nějak procvičila. Takže metoda pěti lístek pro ty, kteří třeba nevědí, je zařazena do metody kritického myšlení, je to velmi moderní metoda, která učí děti nejenom slovní druhy, ale hledat nějaké vazby. Takže já bych třeba u té písničky mohla říct, tak vytvořte mi pěti lístek na kukačku. Takže oni by napsali, kdo co kukačka. Na druhý řádek mají napsali dvě přídavná jména. Takže už musí myslet to přídavné jméno a co ví o kukačce. Jaká může být? Barevná, stará, mladá, líná, nevím, to je jedno. Co dělá, co se s ní děje, tři slovesa, lítá, snáší, kuka. Čtvrtý řádek mají vytvořit větu o čtyřech slovech, přesně o čtyřech slovech. Třeba kukačka letí do lesa, což do lesa, protože to hnízda to nemá. A jedno slovo na závěr, nějaké zhrnutí, třeba vajíčko. Že mu si vzpomenou dětka, že kukačka za vajíčka dává do cizích míst. Stejně tak bych to mohla udělat s koníčkem, ale stejně tak bych to mohla udělat s tou panenkou, která zaplakala a my vlastně vůbec nevíme proč. Takže až tím ta dětka, kdo co panenka? Jaká asi byla? Plakala, proč plakala? A teďka je to najednou slov třeba, nebo etická výchova, nebo citová výchova, a je to krásné. A poslední, co tam mám, ještě zase třeba pro ten vyšší stupeň, i když tohle je typické moje oblíbené třetí třída vyjmenování slova, máme krásnou regionální píseň Pásla husy dole pod Mlýnem. Magdo, zaspíváš i se mnou? Ano, určitě. No, oprašuje. Ona je opravdu moc hezká. Já teda jsem z regiona Horácko. A tahle písnička prostě je přímo z obce do Opravdy. Tak, Matýho. Černobíl, aby byla bílá, to je docela škaredé řešení, které teda vyřešíme, děcka si tam namalují obrázek a dál můžeme pokračovat metodou podvojného deníku, kdy teda děcka si vyberou nějaký verš, který zaujme a mohou buď k němu namalovat obrázek ty menší děti, nebo vysvětlit, proč je ten verš zaujal. Takže si pamatuju, že třeba se jim líbilo, aby se chlapcům tu se zalíbila, protože ona by taky chtěla být hezká. Nenapsala jedna úplně konkrétní. Takže asi tak. Jinak jsem tady ještě přinesla ukázat jenom to, že mám udělali tady kolegyně, že jsme třeba s dětmi opravdu vydali bylinkovou kuchařku, kde právě od babiček a maminek jsme sbírali recepty, takže jsme tady měli jarní zelený nápoj a tak dále. Můžu to tady poslat. A je to moje cenost, to mám poslední cenost. Pak jsme měli takovou spolupráci se školou další, s projektem Tady jsme doma, tak s těmi jsme se sešli a zpívali jsme si o bramborách, protože ten náš kraj je takový bramborový, tak jsme si vydali zpěvníček. No a nebo třeba, když bylo téma, jak jsme byli malí, dítě, bylo loni téma dítě, a už zase hrozilo, že nám budou v školy, tak nám jedna obětavá babička napsala, jak slavila Vánoce. Takže ono je to takové prostě všechno propojené a dělá to z nás takovou jednu prýma rodinu, kde je nám dobře a kde jsme. Děkuji.
Zaspívali byste nám ještě společně o tom kameni, která je taková příznačná pro váš kraj, kterou tvoje děti tak milují. Naše, já mám pole samý kámen. Tak ta písnička, protože je horácká, tak tam se říká, že na poli nejlépe rostou kameny. Je to velice chudý kraj, tak mám děti tam. Co prášíme? Prosím. Iva z Horácka a já z Horňácka, 200 km od toho, ale mi to nějak... Včera byla přednáška o funkci koně, kdo tady byl, takže ten náš kůň, chudák, poslechněte, co se s ním stalo. Já mám pole samej kamen, upadá mi šimlo na mě, šimli, šimli, šimli. Děkuji ti. A zatímco Margaret nám přijela na návštěvu z Horňácka a zpívala tam o tom, jak má Kurmička vraného na čtyři nožní kytel, jak se pěkně nosí. Takže jejich kůň a náš kůň udělali naprosto přirozenou akci před tabulí, kdy děcka teda zjistili, že paní učitelka říká, děcka, napište tady, nebo napiš prosím, tak já jsem napsala Horňácko a teď jako, pojďte napsat na tabulík, jak se jmenuje náš region, teď to napsali pod to. Je, to je skoro stejné, vy tam máte jedno písmenko navíc. Říkám, ale my jsme úplně na opačném konci republiky, jsme u slovenských hranic, úplně kdo neví, je strážnice Veselí nad Moravou. A teď jsme tak jako začali se bavit o tom kraji, o tom regionu a Alenka do mě tak jako začni mluvit nářečí. Mně to nevadí a normálně doma po našem mluvím, tak jak se u nás mluví, tož jsem normálně začala. A ty děcka na mě se dívají a paní, a vy to kde jste se naučila? Říkám, tož tak mluví moja babička s dědáčkem, to je u nás normální. Kde jste se tu řeč naučila? A do toho Iva řekla, tak my vám teď zaspíváme našim hostům, my vám zaspíváme tady to, co se u nás zpívá o tom koníčkovi. A tak mě zase řekla, a já vám zaspívám teda tu našu, jak se zpívá o koníčkovi. A já mám koníčka vraného na čtyři noženky kutého, on mě pěkně nosí po studenej rosy a já si sednu si na něho. A teď ty děcka, a paní učitelka zpívá. Tady se zí paní zpívá. A je to, a my vám zaspíváme ještě další sloku. No. Takže jsme udělali, implementovali jsme do jiného regionu. Já vám, děvčata, děkuju, já jsem to chtěla úvod, dostali jste se ještě dál, než jsem předpokládala. Já jsem to chtěla jako úvod k mému závěrečnému povídání a to chci zdůraznit dvě věci. Za prvé, velmi důležitý rys lidové kultury je její regionální a lokální charakter a význam tohoto rysu pro identitu člověka, či pro kulturní identitu. Já mám velmi živé paměti, proto jsem tu písničku chtěla. Děti paní učitelky zpívali ve strážnici na pódiu a také u toho tančili. A pořád mám před očima toho chlapce, který dělá toho, který vede toho koně a ože to pole. Jak on vnímal to kamení, čisté pódium, ale divák měl pocit, že on skutečně vyorává to kamení. Řekněte mi, čím víc přiblíží dětem, žijete v kraji, kde se především rodil ten kámen. Ale ti naši předkové si s tím věděli rady. No přes tu písničku bez mnoha slov. Teď ty děti naprosto dohloubky pochopili. No a tak tedy dovolte moje poslední slova. Regionální a lokální charakter je skutečně významným rysem tradiční lidové kultury. Nejenom, že jedinci vnímají region, tady děvčata mě dokonce uvedli, aniž jsem to čekala, Horácko a Horňácko. Přijdete-li na Horňácko, kde je ještě autentická kultura, tak tam skutečně všichni vnímají, já jsem Horňák.
když jsou slavnosti, tak chodí malí i velcí v kroji a není to uniforma a není to rekvizita, ale je to moje slavnostní oblečení. A pak, když jsou ty slavnosti, tak vystupují lidé ze všech těch obcí, které do Hornácka patří. 9, že? A oni si velice dají záležet na tom, my jsme z Javorníka, a my jsme z Velké, a my jsme z Routí. A dokonce jsou ochotní ženy, tedy i ty druhé, no jak jsi to vzala Fiertuše? Jak to, že má tento? Jak předvádí, jak oni zpívají líp než ti vedlejší. Jsou malé liance, ale to by vám pověděla odbornice tady vedle, o to tady nejde. Jde mě o to, že ten charakter regionu a někde od obce k obci hrál roli. Ty lidi jednak spojovali jazykem, oblečením, písněmi, zvyklostmi. No a mně se zdá velmi důležité právě tento rys přenést do školy. No kde začít jinde, než tam, kde je to doma. Já jsem chtěla právě tu písničku o tom kamení. To všechny ty děti důvěrně znají, když jedete na Horácko, tak tam prostě na okraji pole pořád, každý rok je vždycky nová hromada kamení. Protože vždycky znovu se prostě vyhorá. To ty děti důvěrně znají, to není pro ně obrázek na stěně pověšený. To je každodenní zážitek. A to je k tomu kraji přiblíží. A prostřednictvím té písně dokonce ještě přes generace. Tady Magdalenka zmiňovala ten příklad, kdy děti šly ke kováři a já znám ještě skutečně z našeho projektu, kdy děti se učili v rámci právě toho projektu o řemesle říkadla o tkaní a pak objevili, že v obci je ještě občan, který má doma stav, tak jak to na Horácku bylo běžné. Oni k němu přišli, ukázal, jak s tím stane, a on si sám úplně jako spontánně začal říkat, no děti byly úplně uvytržené. On říká to, co jste nás naučila. No najednou viděli, že to byla pevná součást toho. A zase je to spojilo přes generace, ale současně to zařadilo do toho společenství dané obce. Víte, ještě tam měli jsme právě, teď mluvím o Doubravníku, což je vlastně předchůdce trochu té Vysočiny, že? Spíš mezi Brnem a tou Vysočinou. Ale oni tam třeba, ta obec byla známá pěstováním koz. No a tak děti dělali celý projekt o kozách, co oni o té koze se dověděli a zase, víte, donesli kroniky. A teď poznávám, to je moje stařenka. A ta je tady, a to je stařeček, ten tady byl. Dali celé rodokmeny dohromady a oni vlastně sami vytvořili ty pěstitele, kteří byli tehdy známi nejenom v tom Doubravníku, ale prostě všude, protože ty kozy byly nějaké úplně výjimečné plemeno. Fotografie jsou velmi půvabné a stojí, že to se na ní dívá. Tak se vracím k tomu regionálnímu. Regionální kultura, ať už každého jedince, ať už je to dospělý nebo dítě, spojuje s tím místem, které důvěrně zná. Dává mu možnost hlouběji prožít. Při psychologickém výzkumu kultury dokonce někteří psychologové uvedli, že člověk v takové kultuře je šťastnější. A já bych řekla, že ta kultura místní dává dítěti skoro totéž, co rodina. Že dítě se zařazuje do společnosti v rodině tím, že ho přijímají jeho nejbližší. Rodiče, prarodiče, sourozenci. Jejich prostřednictvím
pozná, kým je v té rodině, jak je vnímám, ale pozná také historii, kterou on sám ještě nezažil, ale dík níž tady je. A tomu totéž mu přináší ta kultura. Dítě prostřednictvím té kultury se zařazuje do toho širšího společenství, které ale také chápeme jako domov. Když budu někde v zahraničí, tak když myslím na domov, tak myslím nejenom na svoji rodinu, ale myslím možná na tu hlavičku, na ten strom, na ten pohled z okna, na tu cestu, kudy chodím, na tu řeku, která tady je. To je také domov. A dokonce je zajímavé, že lidé, kteří emigrovali velmi často, píseň jim ten kraj připomněla. I tím se vracím do toho místa. Chci tím říct, že tedy ta kultura má na tom vztahu velmi zásadní podíl. My jsme pak ve výzkumu ještě přišli na to, čím hlouběji dítě poznává tu kulturu, tím se prohlubuje vztah k tomu místu. A dokonce jsme zjistili, že odpovědný vztah. Víte, už děti nám přímo napsali, nám záleží, aby ten dům byl opravený. My se těšíme, až tady ty slavnosti budou, že tam se taky ukážou všichni. A přijedou se a my se jim tam můžeme chlubit. Až budu starostou, tak chci, aby to tak bylo tak a tak. Viděli i do toho budoucna, ale vnímají už ty potřeby. Řekněte mi, které dítě to vnímá, které se o té kultuře v tom místě nedobí. Dostávám se tedy k tomu poslednímu. Touto cestou se nepochybně vytváří identita. Identita neboli pocit svébytné totožnosti. Je to lidská potřeba. Každý z nás potřebujeme někam patřit. Tak Zdeněk Matějček vzpomíná na to, jak asi ho měníte psycholog významný a pracoval s dětmi v dětských domovech. A jak ty děti z těch dětských domovů prosili, aby je fotografoval s těmi představiteli toho domova, aby mohl svým dětem ukázat, odkud je. To je na jedné straně smutné, ale na druhé straně je tam vidět ta lidská potřeba někam patřit, od někud být. Identita se během lidského života samozřejmě proměňuje, ale přesto je to vždycky odpověď na jednu zcela zásadní otázku. Kdo jsem, odkud přicházím a kam patřím? Kultura je v této části nepochybně velmi zásadní a velmi významná, protože nás naš dalším místem spojuje. Vracím se k původnímu citátu, nejen informacemi, ale také silnými pocity. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Já jenom na závěr dodám, že tady ten materiál, který se mluvám, že jsem dala kolovat až tak nakonec, to je takzvaný rozdejný materiál. Není prodejný, je to metodický materiál, který vydalo Ministerstvo kultury. A pokud byste měli o něj zájem, vy třeba, nebo máte nějakou školu, která by se chtěla zapojit do projektu, nebo byste někdo z vašich pedagogů známých chtěl o tomto tématu dozvědět víc, tak knížku zasíláme normálně na vyžádání poštou a informace veškeré nebo i o vstupu do toho projektu sdělujeme, když se dopíšete nebo dovoláte na Národní ústav lidové kultury, tak máme tady přímo pod tím, tady jsme doma, máme naše webové stránky, kde jsou veškeré informace, i ty zpravodaje a další věci. Nejčastěji se na nás obrací všichni možní studenti, protože jako by to byl boom tady toho regionálního všeho možného. Ve výsledku pak je toho teda půl stránky naprosto nějakého výcucu a něčeho, ale když prostě byste věděli o někom, kdo by se chtěl tímto tématem zabývat víc a neučit jenom mezinárodní Vánoce s rolničkami, tak rádi mu poskytneme směr, jak se vydat k regionální kultuře. Děkujeme. Děkuji. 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 Děku
a dovoluji si otevřít diskusi. První dotaz, který napadá mě, a potom dám prostor vám samozřejmě. Vy jste velice hezky mluvili o tom, jak vám funguje projekt s dětmi z prvního stupně především. Zeptám se, jak velké zkušenosti třeba i mimo tento projekt máte z dětství, kde už začíná nějaká spornost, potřeba budovat si vlastní identitu úplně s jinými hodnotami, než nabízíme my učitelé. A jestli se třeba nezvažovali, že by bylo možné tenhle projekt třeba přes tu hmotnou kulturu, asi nevím přes písničky, protože v pubertě se ne vše chlapcům dobře zpívá, jestli by třeba nebylo dobré přemýšlet o implementaci tohoto projektu i do prostředí třeba učitelského. Odborný škol, protože tam je gro té populace. My jsme pořád zvyklí na skvělý gymnázii, na středních školách. I když dneska už to nejsou vůbec výběrové školy, úroveň rapidně klesá vzdělanosti, tak pořád si myslím, že kdo se naučí učit na učilišti, na odborné škole, se skutečně naučí učit. Ano. A protože paní učitelka Janoušová ukázala opravdu učitelský koncept, ani to má poklonek. Já jsem si vzpomněl na dobu, kdy jsem učil na prvním stupni, na to schopnost dětí komunikovat, poslouchat vyprávění, zpívat, podřít se jakékoliv kravině, kterou jsem vymyslel, prostě mají radost ze života. U těch starších už to nedává v dobrém, oni cítí taky, ale nesmí si to dávat najevo, tam už prostě jsme někdo jiný, ano. A mě by právě zajímalo, jestli buď pan učitelka nebo vy dámy jste přemýšleli právě o tom, co dělat s tou prolomovou skupinou, kde se nám najednou ztrácí ta ochota spolupracovat s tou učitelskou autoritou a hlavně s hodnotami, které ta učitelská autorita prezentuje. Děkuji. Ten projekt vlastně původně byl opravdu koncipovaný na první stupeň základní školy a to ještě tady úplně jako nezaznělo, že původně směřoval do regionu, kde ta tradiční lidová kultura již jako není živá. Takže jsme si říkali jako mimo Slovácko, mimo Valašsko, prostě pro takové ty děti, kam když třeba jsme dojeli do krásné Lípy, a tím nechci úplně odbočit, já se k tomu pak vrátím, ale že jsme tam přijeli a začali jsme vykládat, jako jak to vypadá ve Strážnici na té jižní Moravě. A teď paní učitelka tak potom nám pošuškala, říká, no víte, to tady jsme doma, tady konkrétně v té krásné Lípě, úplně jako nefunguje u nás. Tady zůstaly dvě rodiny, zůstaly původní, jinak všichni přišli jako od někud. A my nemůžeme říct, jako tak tady jsme doma v tomto místě, my bychom museli učit německy. Protože tam vlastně jediné doklady, které se dochovaly nějakých obyčejů, nějaké kramářské písně, byly v němčině. Ona říká, tak na to nemůžeme navázat. Takže jsme udělali s dětmi, posunuli jsme to tak a řekli jsme, kde jste byli doma vy, odkud přišly vaše rodiny. A já jsem začala do toho vykládat něco, jako jak to vypadá v té Strážnici a jak moje babička dřív, jak to ona byla 25. ročník, jak chodila jako do školy ve Velké, jak ty děti chodili, jak to měli těžké, jak chodili z těch různých obcí přes kopec, jak ta babička vždycky říká, jak vyhlíželi toho spolužáka, jak šel přes kopec ze Suchova. Jestli vám něco říká Suchovská republika, tak to byla ta dědina Suchov, tak on šel přesně, tak ten jejich spolužák šel přes ten kopec, přes ten háj do té školy, těch 4 kilometry, a oni čekali, jak dojde chudák mokrý, zmrzlý a tak jsem to tam jako těm dětskám, ty jako hleděli, prožívali to a paní učitelka pak tak do mě ťukla a říká, já jsu také ze Suchova. Říkám, aha. Uvedu jiný příklad. Od počátku projektu máme ve školu v Prachaticích, byla tady už o Prachaticích řeč. A my máme podmínku, děti, které jedou do Strážnice, musí tam na podiu zaspívat píseň, která je od nich a ostatní to naučí. A teď v těch Prachaticích měli problém. Tak jsem volala panu doktoru Tilnerovi, tehdy vedoucímu Akademie věd etnologického ústavu v Praze. No, on mě hned do telefonu zaspíval, do tady jste včera byli také o tom, jak se ten firtušek zdvíhá, tak jsem říkal, to je sice moc hezké, uboší, ale to nemohou děti zpívat. No tak mě odkázali jinak. Dostali jsme krásné 3 písničky, děti se naučili, pak to zpívali na slavnostech v těch Prachaticích a paní učitelka přišla, nebyla by tam ještě nějaká jiná písnička. No a my jsme touto cestou zjistili, že v archivu toho etnologického ústavu leží obrovská sbírka písní připravená pro národopisnou výstavu v roce 1895, která měla tehdy výjít, na kterou nebyly tenisky, ale naštěstí se uležila v tom archivu.
A díky tomu našemu projektu to prostě vyšlo. Takže písnička i CDčko. Protože je tam ještě jedna zajímavost. Ty Prachatice také jsou kraj, který byl Němci vysídlení. Němci ještě před tím vysídlením vydali svoje lidové písně německé, ale české už nevyšly. A teď tam byli dosazeni lidé vlastně z celého území. Ti, kteří tam zůstali, jako kdyby se za ty svoje písničky viděli, tak tam ty písně prostě skoro zanikly. Ale když jsme vydávali ten zpěvník, tak všechny ty obce, kde ten pan učitel kdysi sbíral, všechny nám na to přispěli, kromě teda ministerstva kultury, tak všechny ty obce, a když pak dostali CDčko, tak to dokonce my s ním rozhlasem vysílají, protože se tím chlubí, to je tady od nás. A pokud je o ty vyšší ročníky, my jsme měli zpočátku snahu, aby se to uplatnilo i ve vyšších ročnících, ale zatím se nám to nepodařilo. Já když jsem pak dělal jakousi sondu do historie uplatnění lidové kultury v našem školství, tak jsem zjistila, že nejvíce to uplatněno bylo v období meziválečném, kdy jaksi národní kultura bylo to tež, co vlastně vyučování čilo se ve slohu, ve výtvarné výchově, v rukodělné práci, všude. Ale bylo zase hlavní místo na tom nižším stupni základní školy, trochu ještě víc na vesnici, kde to přímo nahrazovalo národní kulturu. A na druhém stupni už bylo jakési jakoby jenom navázání. Už jenom tu píseň nebo pověst, ale už to nebylo to hluboké. A my jsme prostě přišli k tomu, o čem tady paní doktorka mluvila, že tedy všechno je ta tradiční kultura. Nám už nejde jenom o to, aby se děti naučili písničku. Protože tím, že už to v rodině neslyší, většinou ani v obci ne, tak aby poznali i to řemesla. Když jsme měli to na tom našem dvoře, tak třeba zvláštní kapitola byla Den selky. Jejda, co všechno ta žena musela za ten den zvládnout. To děti koukali, co toho bylo a o co se starala žena, o co se staral muž. No víte, dostanou se touto cestou k věcem, které jsou sice zahrnuty do rámcových vzdělávacích programů, ale vlastně by se bez té tradiční kultury k ní vůbec nikdy nedostali. Stačilo to tak? Asi další dotaz? Já nemám ani tak dotaz, jako bych chtěla moc a moc podnikovat. Já jsem jezdil od roku 1969. Vynechala jsem dvakrát. Protože jsem trošku nepořádná, celý životroučím systém, do dneška ho nemám, tam jsem si vždycky koupila notísek, pak jsem ho ztratila. Tak tu píšu různě ty poznámky takhle po těch programech a tak dále. Podívejte se, mám popsáno mám takové připomínky. Rozhlédnete se po tomhle posezení, tak zjistíme, že nevím kolik procent, ale většina z nás neučí. Pokud učí, tak na vysoké škole. A ti, kteří by to měli být ty, protože jsou to většinou ty, bohužel chybí. To je ten exod, co by potom někdo řekl, proč jsem se třeba sem dostala já. A já si myslím, že úkol teďka tohohle promáření těžko budeme už na školách, i když já tam letím teda, to je. Ale abychom sem pozvali učitelky. Pak když bude učitelka, promiňte mi to slovíčko, ale ono to vystihuje, tak praštěná hezky jako vy, tak si cestu k tomu najde. I tohleto, i ví, že na webu je něco. Pak když to bude učitelka, přijde rodické školy vyučovat a odpočít si, tak jako bohužel. A mě jde o to, aby teda tyhle ty mladí, oni za to v podstatě nemohou. Protože nás, teda jsem musela třeba během studií věc nějaký oddíl nebo něco, co oni nemají jako povinnost. Ta práce s dětmi, práce i navíc a tak dále. Takže tohle je obrovské, já vám slibuji, že po Plzni si vzpomenu, kde mám nějaké známé a doletím tam.
na soubor dojdu. Jiskra, abych je přesvědčila, že... Už tam, ano, přes Míšu Vondráčkovou už se to tam nějak šířilo, ano. Ano, ano, ano. Ano, Benešovou, ano, ano. My jsme spolužečky etnografky vlastně, takže ano, tam už jsme to nějak... Znám, tak ale já, tak. Z Jiskrou spolupracovat. Takže tohle myslím je nejpodstatné. To je nejpodstatnější, já dělám pořád ještě takzvaný filmový festival. Říkala tak to je spíš tady organizátorům, my jsme byli jenom pozváni. Ano, festival filmový, to je to tež. Děti nakonec se potom nechají jako vést nějak. A ještě říkal můj bratr jednu krásnou větu, když jsem jednou přišla do školy, to nejde a takhle, a on mě říkal, víš, není kůž dětem poručit, ale zblbnout je tak, že to dělají sami. A to už jako to není kantorství. Já vám hrozně děkuju, vy jste mě... Ale je pravda, jak jste teď říkala, my se s tím setkáváme taky a třeba od nás z vedení nebo z ministerstva je prostě, tak publikace je vydaná, pošlete to do všech škol. A my víme, jak to dopadne v té škole, že? Zařadí se do regálu a stojí tam. Je to prostě o tom, že ten člověk se po to nějak dostane. Nám se za těch 12 let opravdu podařilo zmapovat to, že ten člověk buď prošel nějakým souborem a mohl projít třeba i jako dítě folklorním souborem, že to v něm někde je, nebo pochází z nějakého prostředí, nebo se do toho dostane, že... Přes kamaráda, nebo nějakým jakoby tím, teď je to hrozně moderní, že tady ty kreativní způsoby vyučování a všechno tady toto. A to je vlastně taky stejný způsob. Jestli si pozvete výtvarníka, který vám tam udělá nějaký projektový den, nebo si pozvete pamětníka nebo řemeslníka, je to zase jiný způsob. Takže některý učitel se po to dostane tady tímto způsobem. Ale přesně jak říkáte, on musí chtít. To není o tom, že my mu tam pošleme brožurku, my mu dáme knížku a on možná tím jako prolistuje večer u televize. On pokud chce, tak se nebo přes ten strážnický festival se na nás nějak kontaktuje nebo se kontaktuje přes ty školy, jak třeba Iva, jo, začne jeden učitel a udělá projektový den se svou třídou pro celou školu. A to třeba se do toho dostávají i ty druhé stupně, kdy třeba fakt třeťáčci udělají projektový den a zapojí do toho i ten druhý stupeň. Takže tak se třeba do toho zapojí. Nebo do toho přidají celou mateřskou školu a je z toho obrovský jako krásný projekt na jedno téma. A tímto kontaktem osobním, nebo já znám paní učitelku z druhého konce republiky, která by to taky zkusila, ale ona má strach, že to nezvládne. A my zase říkáme, nemusíte do každého předmětu. Třeba Iva je schopná udělat to v matematice, včetně grafů a všeho. Což není každý schopný na lidové kultuře prostě dělat nějaký výzkum přesný jmén a dávat to do grafu a učit to druháčky, třetíáčky. Do grafu dávala, jak se kdo jmenoval v rodině, a takže jména se řadili pak do grafu a děti se prostřednictvím těch jmén naučili dělat grafy. Ale tak, jak říkáte, kdo chce, který ten učitel chce, tak se chytne tím drábkem a my už jsme schopni ho potom prostě posunovat dál. Takže děkujeme.